Nemohou se mělit víc, protože, dámy a pánové, těm pomateným evropským špičkám se podařilo něco, co opravdu nečekali. Vytvořili skutečnou solidaritu mezi evropskými národy. Vytvořili skutečnou solidaritu mezi lidmi, kteří se nechtějí vzdát. Ty tam jsou staré rozpory mezi, co já vím, Maďary a Slováky, Čechy a Němci, Italy a Rakušany. Všichni víme, že to nebezpečí pro naše svobody, které se na nás řítí, nás nutí se semknout a bojovat společně. Dámy a pánové, my všichni jsme pevnost Evropa. My všichni se islamizaci musíme bránit, protože to dlužíme našim rodičům a prarodičům a o to víc jak si je to naše povinnost vůči našim dětem a vůči těm, kteří teprve, doufejme, přijdou. Cestou k té obraně tou první cestou k té obraně jsou samozřejmě demokratické volby, které nám zatím ještě nezakázali a ve kterých můžeme demokraticky a legálně odstavit ty pitomce, kteří si myslí, že jsou dnešními evropskými elitami. To samozřejmě nemusí a nemůže stačit. Proto bych svou řeč skončil takovým apelem. Ani já, ani nikdo tady z tribuny není žádný spasitel a superman. A bez vás nedokážeme vůbec nic. Vím. Proto bych vás chtěl... Děkuju moc. Ale proto bych vás... My jsme tady! Proto bych vás chtěl hrozně moc poprosit. Teď je čas se opravdu do veřejného dění zapojit. Nestydět se za své názory. Veřejně hlásat. Zapojit se do předvolební kampaně bloku, respektive partnerského Úsvitu. Pomáhat nám. Psát dopisy politikům. Podepisovat petice. Prostě být slyšet. Dámy a pánové, když budeme stát při sobě a budeme si, tak říkají, skryt záda, tak to vyhrajeme. A hlavně, nikdy se nevzdáme! Děkuji.